Jaroslav Pokorný je dalším veteránem na scéně českého MMA. Málo kdo prožívá své zápasy a hlavně nástupy tak emotivně, jako právě bojovník s přezdívkou Jukebox. A toto je jeho život bez rukavic. Zdravím všechny fanoušky MMA, je tu další díl bez rukavic a dneska je tady se mnou v podstatě už legendární bojovník české scény, Jarda Jukebox Pokorný. Ahoj kámo. Čau, čau. No, legendární. Je to tak, ne? Už to tak jako říká, už to píšou. Ne, to je hrozně silný slovo. Je to silný slovo, myslíš? Prostě si myslím, že to je, že jsem obyčejný kluk, který dělá věci, který ho baví a za legendu se vůbec nepovažuji. Ale jsi vlastně z té takové té původní školy toho MMA, která dělala MMA ještě v době, kdy to tady vlastně skoro nikdo ještě nesledoval. Ale začínal jsi vlastně docela pozdě, ve 23 letech. Čím si tě jako získalo to MMA a přetáhlo si tě z juda k sobě? Tak teď jsi řekl, že jsem spíš starý než legendární. No, žil jsem v té době, kdy myslím, že tam žili všichni, ale když jsem začal s tím MMA a nebylo to tolik populární a přišel jsem z juda, no, protože judo už ne, že by mě tak ani naplňovalo, ale už jsem v tom byl dlouho a vždycky po tréninku juda jsem zůstal s klukama se jako potáhat spíš na zemi, trošku povrstlit a tak nějak postupem času jsem k tomu úplně jakože přešel. Jo. Já si pamatuju, jak jsi říkal, že na první zápas MMA to jsi tam měl nějakých pár stovek lidí v nějaký starý tělocvičně. Jak vlastně ty vnímáš ten posun za relativně krátkou dobu, kam se MMA jakoby dostalo? Jak je ti to vlastně sympatický, že dneska už chodí 10 000 lidí? No i těch pár stovek lidí pro mě v tu dobu bylo jakože něco neuvěřitelného, protože jsem byl, zažil jsem vlastně tělocvičný z toho juda, kde nechodili skoro žádní diváci, takže první zápas jsem měl Mladý Boleslavy, kdy bylo třeba 500 lidí a byla to pro mě narvaná jako narvaná hala. A to, kam se to posunulo, je naprosto šílený a vlastně byl jsem i u toho zrodu, kdy jsem byl trenérem té první Oktagon výzvy a tak nějak jsme vlastně koukali, co se vůbec jako děje. No. Co ty vlastně dneska říkáš na tu mladou gardu, na takovou tu budoucnost toho MMA, ať už to já nevím, Tichota, Paulus, Dohnal v té tvojí váze a další kluci, protože ten sport se vyvíjí nejenom jako to prostředí, o kterém jsme teďka mluvili, ale i ten sport jako samotný se vyvíjí, tak jak vnímáš tady ty mladý kluky? Tak mají určitě větší možnosti jít do toho světa a uspět tam. My, když jsme třeba jakože chtěli jako tak takové možnosti vycestovat nebo tolik sparingu tady prostě v Čechách nebylo, takže bylo tady pár kluků, který jsme se jako mezi sebou navštěvovali, takže ti kluci mají určitě větší možnosti, no. Asi rád, že jsi vlastně dělal MMA už v té době, kdy jsi ho dělal, nebo bys spíš chtěl třeba začínat kariéru teďko, chtěl bys být na úrovni tady Kuby Tichoty a malých kluků? Ty, já si myslím, že nemůžu říct, že jsem z toho nějak zhrzelej, že jsem, že vlastně dožívám jako nějaký období toho, že teď je to slavnější a já jsem na konci skoro své kariéry. Ta doba, prostě každá doba má své plusy a mínusy. Já jsem si tu dobu, kdy tam bylo 500 lidí, jako prostě užil skvěle. Potkal jsem spoustu skvělých lidí a asi bych neměnil. Určitě by zase to bylo podle mě víc kamarádský, takový větší fight life, takový pankáčský život trošku. Já narážím na to, že jsi v nějakých rozhovorech dřív říkal, že si třeba úplně nelíbí ten kolikrát přístup těch mladých kluků nebo ten tlak, který na ty mladý kluky je s tím, že musí mít prostě 3-4 zápasy za rok, aby nějakým způsobem rostli, drželi se na té špici, pak se do světa dostanou třeba v 25 a třeba na to není připravený to tělo nebo ta mysl jejich a tak dál. Nechci jakoby ti vkládat slova do úst, jak jsi to říkal konkrétně. No určitě, jakože díky vlastně Oktagonu, tak to MMA je tady fakt jako velmi populární a na ty kluky, na ty mladé kluky je určitě vyvíjen velký tlak, který v jejich věku jakože ustát a nějak jako vydržet je podle mě fakt jakože těžký. Tohle mají určitě daleko těžší než my. Takže ale zase, když půjdou do světa, budou prostě na to daleko víc připravený. Takže
určitě mají nevýhodu v tom, že jakmile jsou to mladí kluci v oktagonu, tak už tam nejsou prostě jednodušší soupeři a je jim prostě 22, 23 roku a můžou si jako trošičku poškodit to skóre a zase je to jako zbrzdí na tu nějakou tu světovou jakože úroveň. Ty se zvloni vlastně po podstatě touhle dobou vracel po tříleté pauze po nepříjemném zranění, k tomu se ještě dostaneme, ale naskočil si do vlaku, který popojil o hodně stanic dopředu, tak jak moc v tu chvíli si cítil, že ti ten vlak za ty tři roky ujel, protože ten sport, jak jsme říkali, se vyvíjí opravdu extrémně rychle. Jo, ten návrat byl samozřejmě velmi těžký, protože ti kluci udělali obrovský progres a já jsem stál na místě. Nemyslím si, že na to momentálně jakože nemám, i když mi to teďka na tréninku úplně jakože nejde, nebo jde, nejde spíš. Ale chybí mi to, abych se vypral, chybí mi ta dlouhodobá nějaká sparingová záležitost. Takže to ti kluci mají za ty tři roky prostě nenahraditelná, je prostě to nenahraditelná věc, kterou já teďka musím dohnat a nepomůžou mi ani k tomu ty zkušenosti. No. Ty jsi to říkal, že oni tři roky vlastně zápasil a ty jsi tři roky ležel, protože jsi nemohl. Přesně tak. Co nejhoršího vlastně bylo v té době, kdy jsi zvracel po tom zranění, po té tříleté pauze, z hlediska těch tréninků, byla to fyzička nebo právě to, že jsi nebyl jako vyrvaný, jak říkáš? Já si myslím, že nejhorší na tom nebylo vlastně jakože nic, protože nejhorší bylo období, kdy já jsem vlastně zápasit nemohl. Jakože, i když teď jsem prohrál v Německu, prohrál jsem i ten zápas v Pardubicích, kdy jsem se vrátil, tak i to je prostě nějaká cesta a dělám něco, co mě jakože baví a naplňuje. Takže to, že nejsem tolik vyspárovaný a nemám ještě takový ten cit, co bych potřeboval, tak to mě může jako trápit sportovně, ale vnitřně jsem hrozně jakože spokojený, že jsem se dokázal vrátit a myslím si, že je jenom potřeba to tak nějak trošku jako prolomit, vyhrát konečně a zase se jako vrátit a dostat takovou tu sebedůvěru, kterou jsem měl předtím, než jsem se zranil. No jasně. Pojďme k tomu, co se teda vlastně stalo. Ty jsi měl zápas s Ivanem Buchingrem, tam jsi poranil jedno koleno, potom v následujícím zápase s Machájevem to bylo to druhé koleno, který ti potom museli operovat. Co se stalo, čím se to pokazilo vlastně? Já jsem s Ivanem jsem si to koleno jsem se vlastně zranil jsem se před Ivanem. A pak to mě odoperovali a odoperovali to dobře, ale bohužel Potom jsem v práci skákal, měli jsme výcvik a skákal jsem na bednu a přetrhl jsem si přední skřížený vaz. A už jsem to řekl několikrát, dostala se mi tam prostě závažná infekce, která nebyla určitě jakože sranda. Musel jsem znova podstoupit několik operací a znova stejný ty kolečka, které jsem absolvoval úplně jakože na začátku. No. O tu nohu si mohl přijít, tam bylo to riziko, o kterém tě informovali. Co se ti honilo hlavou, když jsi takhle ležel? Kolik jsi byl 2 měsíce v té nemocnici? V nemocnici jsem byl 2 měsíce, ale jakože bolelo mě to prostě určitě 2 roky. Dva roky jsem prostě cítil to, že budu rád, když se sem tam jako proběhnu. Takže určitě jsem se smířil s tím, že už se jako nikdy nevrátím. I když mi to samozřejmě vnitřně chybělo, ale byl jsem rád za každý progres, který přicházel, to, že můžu se rozběhnout, to, že můžu udělat půl dřep nebo dřep. Takže postupně jsem získával takovou jakože nějakou sebedůvěru v té noze. Až potom jsem prostě řekl, ale myslím si, že to je OK na to, abych si šel zatrénovat. Šel jsem si zatrénovat a zavolal jsem Ondrovi Novotnému, no. Rovnou nějak rychle? No, ten návrat byl určitě rychlejší, protože já jsem mu, Ondrovi jsem volal, že bych se chtěl vrátit po novém roce, že jsem nechtěl ten návrat uspěchat. No, ale, tak se uspěchal. Tak jsem mu uspěchal, protože Ondra říkal, nechceš si dát Pardubice a Pardubice pro mě byla samozřejmě rozumím, výzva, asi. Protože je to samozřejmě domácí prostředí, takže jsem na to kývnul.
Ono se jako z hlediska profesionálních sportovců, který už ukončí tu kariéru a kolikrát se s tím asi v tvém případě podobně jako skrz zranění úplně nesmíří, tak v nich pořád tak nějak jako to hlodá, jakože ještě bych to chtěl zkusit, ještě bych mohl. Jak to bylo v tobě? Jako proč se vlastně jako rozhodl vrátit? Tak to MMA nejde jakože popravdě tak nějak něčím jakože nahradit. Mm-hmm. Jo, jsou tam prostě pocity, který zažíváme jenom prostě my jako zápasníci v tom oktagonu. A jsou to takový jakože zvířecí instinkty, které prostě tomu tělu jsou hrozně jakože přirozený. A tím, že se projedu na kole 150 kilometrů nebo se půjdu zaběhat, tak prostě ty pocity nikdy nedostanu, takový adrenalin, takový, nechci říkat strach, jako který mám v tom zápase, ale jsou to právě ty věmy, ty zvířecí takový pudy, tak nejdou nahradit ničím jiným než tím samotným zápasem a právě tohle z toho mě na tom to láká. No. K tomu všemu ale pořád zůstáváš policista u pořádkových jednotek? Přesně. Je to tak? Jak to vlastně dokážeš skloubit teď zase zpátky nějakým způsobem tu poloprofesionální nebo skoro profesionální vlastně přípravu na zápas MMA s pravidelnou prací? Tak je to samozřejmě náročný. Musím odpracovat to svoje a pak se po práci věnovat zase jako svému koníčku. Takže to náročný je, teďka samozřejmě ty práce přibylo, policajtů ubylo, takže určitě po pracovní stránce to je náročnější ještě než dřív, ale žijeme jen jednou. Uh-huh. Uh-huh. Jaký to bylo potom tvým návratu ještě se schazováním? Jestli jsi cítil nějaký rozdíl v tom, jak se ti dávali kila dolů před třemi lety, jak se ti dávali kila dolů v loni po té pauze? To přece jenom stárneme každý, že jo? Takže to tělo reaguje trošku jinak. Tak naštěstí ty tři roky je taková doba, že jsem na to zapomněl, jak hnusný to je. takže jsem si to znova připomenul, že prostě to hnusný je. A určitě to jakože náročnější je, ale já jsem se teďka na poslední zápas skontaktoval s mým kamarádem, s Vojtou Korytenským, to je vlastně úspěšný kulturista. A ten mi ukázal trošku jiný směr, trošku jiný stravování. Takže to i baví nakonec, ne? Nemůžu říct, že mě to jakože baví, to asi jakože to, ale je to jednodušší cesta, než jsem ji dělal já před těma třema rokama určitě. Takže ten závěr určitě bolí víc, to odvodnění, ale ten průběh té diety mám podle mě teďka daleko lepší a snadnější. OK, tak to je dobrý. Tím pádem, a jaký byl ten adrenalin potom po těch skutečně třech letech se dostat zpátky do klece? Jestli dneska zrovna, než jsme šli na rozhovor, jsem si pouštěl ten zápas Pardubicí, jak jsi užil ten nástup, tak jako vlastně skoro tradičně vždycky, tvůj typický. Tak abych jako pravdu řekl, tak samozřejmě jsem si to užil. Je tomu jako, že je to můj život, nebo život, který mě baví. Ale po těch třech letech ten oktagon udělal taky kus cesty, takže i já, když jsem jako vlastně šel na vážení, tak viděl jsem všude ty kamery a viděl jsem na vážení, kolik přišlo lidí. Najednou jsem zjistil, že mi nepíše jenom Ondra Novotný, ale píše mi 20 lidí z oktagonu. Jaký velký tým to je, takže trošku i s mýma zkušenostma, který mám, tak to pro mě bylo nový a byl jsem a stále jakože trošičku z toho prostředí jsem takový vyukanej. Takže není to ta sokolovna, na kterou jsem já byl zvyklejší, ale už se to opravdu posunulo tak, takže i musel jsem si zvyknout i na takovou jinou show, no trošku. No jasně. Zápas teda nevyšel úplně podle představ, ale přesto Ondra to hnedka říkal v kleci, že i tak seš samozřejmě vítěz, tím, že ses dokázal vrátit, jak si to vnímal ty, byť teda ten zápas skončil prohrou. Já jsem ten zápas právě s Janíčičem jsem si užil, protože tam vlastně ani, nevím jak to říct, ale mým cílem bylo prostě se vrátit a pak postupovat postupně. Takže samozřejmě vyhrát jsem chtěl, ale
měl jsem radost z toho, že po 3 letech jsem se opravdu vrátil a vyšlo to. Ten samotný zápas, když jsem prohrál, tak první kolo jsem vyhrál a pak jsme spolu předvedli jakože podle mě jakože dobrou bitvu a o to tam jako za mě šlo, ten samotný jakože zážitek a průběh toho zápasu. Jasně. Ty máš teďka ještě smlouvu na 4 zápasy, je to tak? A, ano. Na 4, tak co můžeme čekat ještě od tebe? Tyjo, teď popravdě říkám, teď nevím, protože i když jakože trénuju, tak furt mě brzdí takový, vždycky se do toho dostanu, pak se zase vrátím, takže tréninkově mi to fakt nejde. A čím to je? Co tím může stát? Tyjo, nevím, čím to je. Teď mi to opravdu jakože jsou dny, kdy předvedu na tréninku prostě skvělý výkony, kdy vím, že kdybych tohle předvedl v zápasech, tak bojuju jako ve špičce ty divize, ale pak mám prostě dny, kdy prostě to nedokážu jakože zúročit. Takže myslím si, že to je o tom se pořádně jako vyprat a získat tu sebedůvěru na to, abych se dokázal vrátit trošku v konstantnějším nějakým rozpoložení. Že určitě nejsem konstantní teďka fighter. OK, tak držíme palce, aby se tady do tohohle stavu dostal. Nicméně máš mi teda zápas ke konci roku v O2 aréně, je to tak? Je to tak, no. Jak se na to těšíš? Plná O2 aréna. Já tu O2 arénu osobně moc nemám rád. Jak to? Nemám ji rád. Je moc velká na mě. Je moc velká? Je moc velká, jakože mám rád haly, kde ty diváci jsou trošku víc nahuštěný. A takže tu O2 arénu úplně jako rád nemám. No. No a ty velký atmosféry, jak ty to vnímáš? To je jakože... Je to pro tebe? To je něco jakože, to je super. Mm-hmm. Super, ale popravdě já se pak dostanu do toho módu, že v tom samotném... To nevnímáš asi, že? Nevnímám. Jasně. No ale do toho módu se dostaneš taky nástupovkou, tvojí legendární Hold Strong. Kde se vzal ten řev, prosím, že mě to vždycky zajímalo? To bylo asi ve mně. Mm-hmm. Už podle mě křičím míň, protože... Teď jsi chtěl minulé Karla Gota, že jo? Ty jsi to změnil po dlouhý době. Že to je tak, jak se cítím, tak takový nástup chci udělat a nemyslím si, že by to bylo nějak jako plánovaný. Teď prostě jsem cítil to, že nemůžu se vyřvat a že potřebuju podat taktický výkon a takže... Ne, ten buldočí, takže nevím, kde se to vzalo, prostě potřeboval jsem si uvolnit a zařvat a tak nějak to šlo. Jo, takže to bylo z tebe. Na druhou stranu u policie slyšel jsem, že ty jsi naopak spíš takový ten dobrák, že u těch zásahů to není takovýhle řev a neřešíš to vyloženě násilím a snažíš se to spíš vykomunikovat s těma lidma, jak to je? Je to tak? Tak to asi budu muset posoudit jiný, určitě. Nejsem jako že Texas Ranger, jako, že bych vraždil na potkání, ale určitě snažím se zachovat nějakou lidskou tvář a ty práci prostě přistupovat jako zodpovědně. A co tam děláš všechno? Jezdíte na fotbaly asi, na demonstrace nějaký? Tak teď určitě se hlídají hranice, protože je samozřejmě nějaká uprchlická krize. Jezdíme na demonstrace, fotbaly. Máme tady auta, které kdykoliv prostě na zavolání a jedeme na nějakou zbraň nebo něco takového. Takže myslím, že je to široký spektrum práce. Mě zajímají ty fotbaly, nebudu se ptát, komu fandíš, ale kdo má třeba nejhorší fanoušky pro tebe? S kterým mají nejvíc problémů? Já si myslím, že blbec se najde na Spartě, na Baníku a na Slávi nebo v Olomouci, ale že bych to takhle jako konkretizoval, to asi ne, jakože myslím si, že určitě, když přijedou kluci z Ostravy, tak ta cesta je dlouhá, takže když vystoupí, tak jsou daleko inteligentnější než většina, ale myslím si, že když jedou Spartani zase na Ostravu, že mají stejnou cestu a jsou tam stejně chytrý. Takže nemůžu říct, že by jedni nebo druzí fanoušci byli horší nebo lepší. No. Co nějaký situace, kdy už to nebylo úplně příjemný, ta tvoje práce? Nebudu se ptát, kdy ti hrozil, jako kdy jsi byl v ohrožení života, protože to nemáš rád tuhle otázku, ale spíš, kdy se stala nějaká situace, ze které jsi neměl dobrý pocit úplně.
Tak já nemám rád situace samozřejmě, kde jsou prostě zapletení děti, kde, ať už je to třeba domácí násilí a vidím prostě tam ty prcky, které za to prostě nemůžou. Není to o tom, že po mně někdo tahá nůž nebo něco takového, těch situací samozřejmě nějaký byly, ale není prostě to na denním pořádku. Ale ty situace, kde jsou děti a ty rodiče nejsou prostě zodpovědní a jsou trošku někde jinde, než by měli být, tak tyhle, z těchto situací určitě radost nemám. No. Ve světě MMA je na druhou stranu i nějaký případy, tam jsou takových těch jakoby gangstrů, dejme tomu, nebo kluků, bývalých kluků z ulice, některých, kteří měli problémy se zákonem a teď, neříkám, to jsou tvoji soupeři, ale jsou to, děláte stejný sport, děláte stejnou věc a ty si na té druhé straně, ten policista, tak jak vnímáš třeba tohle, že i v tomhle prostředí MMA jsou oba ty světy vlastně zakomponovaný? To jo, tak já popravdě žádného jakože Čecha nějakého lumpa, jako lumpa na to, že by někoho jakože na ulici nějak zbytečně mlátil nebo ne. Myslím si, že jsem zažil jakože dobu, kdy jasně, že tady kluci chodí na fotbaly a mládí se jakože porvali, ale teďka jsou prostě to plnohodnotní sportovci, když to jsou takový jako lumpici, ale že by to byli grázli na to, aby já se na ně koukal skrz prsty, to určitě ne, takže podle mě respektují oni mě, vždycky jsme měli vždycky se všema dobrý vztahy a já respektuju jejich život a jejich pohled a určitě jsem ještě žádného MMA zápasníka nezatýkal, takže myslím si, že to tak je. K trénování, k práci policisty si i táta na plný úvazek, to je taky velká motivace, že jo? Kolik je? Malý je 5? Malý je 5, takže mi fyzicky taky dává pořádně zabrat, takže mám z toho radost a roste a určitě mi to naplňuje. No. Vydeš ke sportu. Co recitování básniček? Děláte to spolu taky? Teď moc nerecitujeme, teď máme období pohádek, takže si musím vymýšlet pohádky, takže jsem i začal psát knížku pohádek. Hezký, takže, super. Takže uvidíme, jestli vyjde na svět. Takže teďka máme takový koníkovský a koníkovský období, jo? Koníkovský období, takže jsou jednorožci, víly a to, takže jedeme tuhle z tu show. To je moc hezky. Já jsem musel samozřejmě vytáhnout tu básničku, protože když si dávno uniklo vlastně, nebo dostalo se na internet video malýho jukeboxe, jak recituje ve škole básničku. A ty jsi to dělal, ale ty jsi za to schoval vlastně, že jo? Jsi říkal někomu v rozhovoru. Tak určitě jsem taky byl jako, že ve škole jsem taky jako nebyl úplně nejhodnější dítě, nebo spíš normální kluk. A byly to prostě věci, kdy jsem se mohl před těma učitelkama trošku blízknout a udělat si dobrý oko, ale myslím si, že jsem byl do toho donucený mojí maminkou a takhle, takže jsem prostě musel jakože recitovat pro to, abych asi dochodil základní školu, nebo nevím. Umíš to ještě? Tak něco bych asi zvládnul, ale to po mně nemůžeš. Nebudu to po tobě chtít, my jsme rádi, že pořád umíš MMA, že tě to baví a že tě brzo uvidíme taky v kleci. Jarda Pokorný, díky, že jsi přišel. Taky.